Rád bych vám ukázal monitorovací systém, který u nás ke zprávě používáme a který jsme si vyladili pro své použití. Máme díky němu neustálý přehled o stavu sítí, pomáhá nám vše udržet v čistotě a nestratit se ve zprávě. Jako základ používáme systém SolarWinds MSP ARMM, do kterého jsme si dopsali většinu skriptů a propojili je do našeho informačního systému. Monitorovací systém se skládá z agenta což je malý program, jak instalují na každé sledované zařízení a webové konzole. Protože monitorací systém je z hlediska bezpečnosti v jednom z nejvyšších týrů a jeho prolomení by znamenalo ohrožení všech našich zákazníků, tak pro přístup do něj, jako pro zprávu sítí našich zákazníků, používáme dedikované pracovní stanice s dvoufaktorovou autentizací, stejně jako můžete vidět během jeho přihlašování na videu. Nyní se již koukáme na základní rozhraní monitoracího systému. Na nové straně je seznam zákazníků. Původně jsem myslel, že pro tuto ukázku vytvořím testovací prostředí, ale nakonec jsem se rozhodl vám ukázat poruční prostředí, protože na něm bude přínos monitoraci systému vidět nejvíce. Avšak kvůli ochraně důvěrných informací musím občas nějaké údaje rozmazat. Prostřední horní panel nyní zobrazuje seznam monitorovaných serverů. Pokud na nějakém serveru problém, zobrazí se nahoře s červenou ikonkou. Volitelně může systém poslat informaci o problému e-mailem či sms -kou. Stejně tak nás může informovat o odstranění problému. Nyní se nechám zobrazit pouze server jednoho zákazníka a ukážu vám blíže, co na serverch monitorujeme. Na začátek si vyberu server DC. Je to virtuální server, který je zároveň řečem domény. V dolním středním panelu jsou zobrazeny čeky, co na serveru jsou. Čeky jsou pro nás jednoduché kontroly, které na zařízení my děláme. Část čeků se jednoce jednou denně, to jsou ty kalendáře kandáře a část čeků každých pět minut, to jsou ty hodin. Hodníček kontroluje, že je na serveru Antivirus aktuální antivirou databází. Hodí se pro případy, kdy se Antivirus rozbije při upgradeu, vyprší licence nebo je nějaký software odinstaluje. Následují čeky, co vyčítají chybové logy z Windows Event Logu. Chvíli trvá, než se odladí. Speciálně software od Microsoftu totiž rád generuje spoustu chybových událostí, o kterých pak Microsoft sám napíše, že neznamenají chybu a mají se ignorovat. Když se však tento ček odladí, tak může pomoci s odhalením nových problémů a chyb, které ostatní čeky přehlédnou. Pod nimi je ček, co hlídá neúspěšná přihlášení. Je to skvělý ukazatel na legitimní aktivity v síti. Když se někdo snaží hádat hesla, ať již slovníkovým útokem, brute force útokem nebo password spring útokem, tak se o tom dozvíme. Page Status Check kontroluje, že na serveru proběhlo vyhledání aktualizací interním patch managementem. K tomu se však dostanu později. Následují čeky, které měří a hlídají zatížení serveru. Jsou však odladěné tak, aby neselhávaly při běžných situacích, jako je chvilkové zatížení serveru. Physical Disk Health Check vyčítá z operačního systému informace o tom, zda jsou disky zdravé. Check Baseline server je takový náš superček. Má několik funkcí. Jednak vyčítá ze serveru informace, které dále zpracováme naším informačním systémem. Taky nám kontroluje nastavení serveru oproti našim požadavkům na správné nastavení. A do třetíce dokáže většinu nalezených problémů rovnou sám opravit. Ukážu vám, co je jeho obsahem. Stejně jako u ostatních čeků mohu kliknout na sloupec More Information, aby se mi zobrazilo více informací. Množství kontrolovaných věcí čekem je dynamické. Skript sám nejdříve ověří, co je na serveru nastavené a nainstalované a podle toho zvolí vhodné kontroly. Kontroluje se, zda je na server PowerShell verze 2 nebo novější. Nejsou sdíleny celé disky a dím administrative shares a kontroluje se, že je nad veškerýma sdělníma služkama zapnuté previous versions. Skid by detekoval, že se jedná o domain Controller. Proto zkontroloval, zda je domain i forest level na nejvyšší možné hodnotě, je zapnutý recycle bin a skupinové politiky na obsahy uložená hesla. Pokud by se jednalo o prostředí svíce více domain Controllery, tak by zkontroloval i zdraví jejich replikace. Jelikož se jedná o doménový server, ověřuje se, že na něm není žádná služba nebo naplánovaná úloha běžící pod účtem z domain admin právy. Také Script detekoval, že je na serveru role certifikační autority a tak zkontroloval i zbývající dobu platnosti hlavního certifikátu. Následují různé kontroly. Zdali je na serveru přesný čas, je zakázaná automatická detekce proxy, je zapnuté remote UAC, jsou zakázané administrativní šery a je zakázané NTLM ověřování mimo lokální síť. Jak jsem říkal, skript umí řadu věcí napravit. A tak dole následuje log změn, které skript provedl. Další check kontroluje, zda je na všech lokálních discích a CSV discích dostatek volného místa. Check Profile kontroluje, zda má server nastaven performance profil. Špatně nastavený profile Profil totiž může způsobovat, že aplikace funguje pomaleji, než by mohla. Check services kontroluje, zdali jsou na serveru všechny služby ve stavu spuštěno. Stávalo se nám totiž, že občas pro startu nějaká služba nenajela, nebo občas nějaká služba spadla. Check Smart nám hlídá Smart Attribute disku. Na tomto serveru je však neaktivní, protože se jedná o virtuální server. Check SV dohlíží, aby se na serveru necházely staré verze programů nebo nežádoucí software. Check User je script, co hlídá, že jsou na serveru nastavené požadavky na komplexitu hesel, zároveň, že se na serveru nechází nepoužívané uživatelské účty. Jelikož je server doménovým řadičem, tak na tomto serveru hlídá doménové účty. Tento check jsme se vytvořili proto, že nám zákazníci čas nedali vědět, že nějaký zaměstnanec firmy odešel a jeho účet tak zůstával někdy i měsíce stále funkční. Nyní, když nám zopemnou dát o odchodu zaměstnance vědět, sami to zjistíme a účet můžeme zakázat. Ček také hlídá obsah doménových privilegovaných skupin, jako jsou Domain Admins, Enterprise Admins, Schema Admins a dále. Jedná se opět o bezpečnostní opatření. Uživatelé v těchto skupinách mohou dělat v síti libovolné změny a jedná se o častý backdoor méně zkušených hackerů. Mým backup nám hlídá, že proběhla záloha serveru. Předposlední dva skripty hlídají správné nastavení Windows Update a že mají Windows nainstalovány poslední kumulativ updaty je to takový crosscheck, že patch management funguje správně. S tímto monitorovacím systémem totiž pracujeme od roku 2013 a tak známe některé jeho Poslední ček nám hlídá, že má server aktivní firewall. Toto byl běžný virtuální server. Nyní vám ukážu jiný. Jedná se o fyzický hypervý server a máme zde širší sadu čeků pro kontrolu infrastruktury. Jsou zde jednoduché čeky, co pingají na sítěvé prvky, pokud se zařízení neozve, dostaneme hlášení. O to, aby zde byl ping na všechna síťová zařízení, se nám stará náš informační systém. Ten provádí pravidelné skeny celé sítě zákazníka, odhaluje neznámá zařízení a hlídá, jestli jsou všechna zařízení monitorována monitoracím systémem. O tom ale někde až příště. Jsou zde čeky, co nám hlídají různá předplatná či termíny záruk. Mohli bychom si je třeba udržovat v kalendáři ale chtěli jsme mít vše na jednom místě. Díky tomu nám stačí se koukat jenom do jednoho systému a víme, že je vše v pořádku. Je zde check na router, který vyčítá informaci o hardwareu a jeho zatížení. Máme zde ček na zdraví hardwareu serveru. Kontroluje se celkové zdraví serveru, včetně zdraví zdrojů, paměti, disků, teploty, větráku a raidu. Pak zde máme ček na NAS. Zde hlídáme celkové zdraví nasu, včetně zdraví disků, oddílů, aktuálnosti firmware, množství volného místa a souhladu aktuálního nastavení nasu s tím, jak chceme, aby byl nas nastavený. Násuje množství čeků na sviče, kdy kontrolujeme jejich dostupnost a stav. Máme i čeky na UPS, kterými hlídáme jejich stav, Zdali je dodává energetický proud, zatížení, zbývající runtime, zdraví baterie, dobu výměny baterie. Check VM je jeden z našich posledních checků. Kontroluje. Zdali běží veškeré virtuální servery, jejich konfiguraci, dostupnost a stav integračních komponent. Čeky na síťové prvky, které jsem vám ukázal, nám zároveň sbírají informace o výrobci, modelu, servím čísla a firmwareu daného zařízení. To vše si pak zpracovává náš informační systém, který nám z toho dělá evidenci. My tak vždycky víme, kde co máme a zda je potřeba provést aktualizace nebo update hardwareu. Nyní vám však ukážu, co kontrolujeme na stanicích. Nejdříve se přepnu do pohledu na stanice, Monitorací systém umí více pohledů, včetně vlastního filtrování a manažerských reportů, ale o tom také někdy jindy. U stanic máme následující čeky. Kontrolu aktuálnosti a přítomnosti antiviru, stejně jako u serveru. Ček, co hlídá, že je na zařízení dost místa. Pokud by volné místo došlo, může dojít ke ztrátě dat, anebo PC nemusí vůbec naběhnout. Ček na nepodařená přihlášení. Stejně jako u serverů nám pomáhá odhalit útočníka v síti. Výhodou je, že tento ček málo kdy spustí falešný poplach. Kontrola proběhnutí vyhledání aktualizací. Baseline check. Obdobně jako u serverů, tak i u stanic zhlídá více věcí a pomáhá nám udržet úroveň zabezpečení, jakou jsme si stanovili. Vyčítá data, která dále zpracovává náš informační systém kontroluje, že je na PC zapnutý systém Restore, ten nám už onikrát pomohl obnovit PC v případě problémů s aktualizacemi nebo nechtěným smazáním dat. Je to něco na způsob zálohy dat. A skrze skripty vytváříme na každém zařízení jeden bod obnovy každý den. Pak následují kontroly různého nastavení týkajícího se zabezpečení. A stejně jako u serveru, i tady skript dokáže většinu z věcí sám opravit. Check BSOD je reakcí na to, že některým uživatelům občas padal počítač do modré smrti, ale ne vždy nám to dali vidět. Tak jsme si napsali tento check. Ten modré smrti detekuje? Oni jsou totiž častým ukazatelem problémů s ovladači nebo hardwarem. Check Notify to Reboot nám pomáhá s pravidelnými restarty počítačů. Ty potřebujeme kvůli aktualizacím. Zvláště u notebookářů se nám stávalo, že počítače pouze uspávali a tak jsme čekali na restart někdy i třeba dva měsíce. Následuje check, co sleduje smart disku. U rotačních disků měří počet vadných sektorů a u SSD disků zase wire Pomáhá nám tak včas podchytit případné poruchy. Následuje kontrola na výskyt starého nebo nežádoucího softwaru, kontrola na zapnuté UAC, kontrola na přítomnost nevyužívaných lokálních uživatelských účtů, Cross-check na aktuálnost operačního systému, a kontrola aktivního farvolu. Monitorací systém s našimi čeky nám pomáhá i při naloďování nových zákazníků. Za pár desítek minut nasadíme skrze Active Directory monitoracího agenta a vidíme, co se na stanicích a serverech děje. Zda je hardware v pořádku, neobsahují starý software, mají antivirus a firewall, nejsou nikde slabá hesla nebo nejsou někde špatně nastavené. To nám šetří hodně času a pomáhá mi všechno pindlich. Čeky, co se vám ukázal, si v základě praxe stále rozšiřujeme. Když se nám někde něco rozbije a my se o tom včas nedozvíme, tak si na to napíšeme vlastníček. ček. Příště tomu už přejdeme, nebo se o problému alespoň nich nedozvíme. Kromě monitorací funkcionality, za nás monitorací systém umí řešit i aktualizace. SolarWinds umí aktualizovat operační systém, stejně jako Windows Update, ale navíc umí aktualizovat i vybraný software třetích stran, jednou denně v námi učený čas, tak udělá na PC inventuru softwaru a zkontroluje, zda nejsou dostupné aktualizace. Aktualizace k instalaci pak ručně procházíme a schvalujeme. Jak je aktualizace schválena k instalaci, tak ji SolarWinds na PC nainstaluje v předem domluvený čas. Funkcionalitou je to podobné jako VSUS server od Microsoftu. S tím rozdílem, že nám to umožňuje řídit všechny zákazníky z jedné konzole. V záložce je pak u každého zařízení vidět, jaké aktualizace jsou na PC nainstalovány a kdy byly nainstalovány, jaké aktualizace chybí, případně jaké aktualizace byly vynechány. V případě potřeby je možné si nechat udělat report. V reportu je pak vidět stav pečů na jednotlivých zařízeních. Další věcí, kde nám monitorovací systém šetří čas, je evidence hardwaru a softwaru. V SolarWinds si udržuje info o hardwaru počítače, jako je výrobce, model, server číslo, procesor, RAM, hard disk, síťová karta, grafická karta a tak dále. Obdobné věci si pak udržuje o softwaru. Občas to není díky záplavě softwaru úplně přehledné, ale pro praktickou práci je to skvělé. Díky tomu nemusíme udržovat statickou dokumentaci, která rychle zastrává a nikdo ji stejně nechce udržovat aktuální. Stejně jako se dá vytvořit report o nainstalovaných aktualizacích, se dá vytvořit i report o hardwaru a softwaru u daného zákazníka. Je to otázka pár kliknutí, výstupem může být PDF, které se dá potom poslat vedení nebo zpracovat dále. Další skvělou funkcí mentorace systému je Remote Background. Jedná se o funkci vzdáleného příkazového řádku nebo PowerShellu libovolného nebo počítače. A je jedno, jestli se ten počítač nachází ve stejné síti jako jste vy nebo na druhé straně planety. Hodí se, když chceme provést nějakou úpravu nastavení nebo servis na PC, aniž bychom přitom rušili uživatele při práci. Pro získání vzdáleného řádku stačí kliknout pravým tlačítkem na PC, zvolit Remote Background, kvůli bezpečnosti zadat své heslo pro přihlášení do monitora systému a téměř okamžitě je řádek k dispozici. Stejně tak můžeme vstoupit do PowerShellu nebo ovládat Task Manager a služby. A poslední funkcionalitě, o které se zmíním, je online backup. Jedná se o doplňkovou zážitost, která ale často přijde vhod. SolarWinds nám umožňuje zálohovat jakákoliv data do cloudu. Podporována je záloha lokálních souborů, sdílených souborů, databází, virtuálních serverů i celého počítače. Výhodou je, že není potřeba do PC instalovat další software a vše je dostupné z jednoho rozhraní. Kromě monitorovacího systému máme již také řadu let centrální konzole pro ESET, Unify, FortiGate a TeamViewer. Jsou to všechno nástroje, pro které jsme si vytvořili vlastní best practice, vlastní politiky a napojení na náš informační systém, který nám dále zpracovává a podpoje data ze všech systémů. Přístupy do těchto systémů, včetně našich znalostí, pak sdílíme s terními IT odděleními našich zákazníků a společně se snažíme vytvořit co nejlepší IT prostředí.